Víra nespoutaná. Svědectví pro následované církve. Učili mě v Kentucky v církvi. Křesťanem jsem se stal až v 18 letech. Učili mě, že když se budu pořádně snažit, hodně modlit, Bůh vyřeší každý problém. Zjistil jsem, že to není pravda. V programu Víra nespoutaná se dnes budeme dále dotýkat neuralgických míst tématu trpící církve ve světě versus západní koncepty života s Bohem a pro Boha. Nick a Ruth Ripkenovi se v minulé části rozhovoru svěřili se zásadním posunem v modlitebním životě. Namísto modliteb za pronásledovanou církev, dorostli k modlitbám s nimi, s trpícími. Dnes nás zvou, abychom nahlédli do jedné části Somálska očima jejich sedmileté služby v tamní oblasti. Skutečně Bůh vyřeší každý problém? Pojďme se tedy teď zaměřit na Somálsko. Misionáři jste byli už předtím. Jak se dostalo do vaší perspektivy Somálsko, když jste předtím sloužili na tolika různých místech Afriky, také velmi nuzných a potřebných? Přesně tak. Tou dobou jsme žili v Jižní Africe a najednou jsme to uviděli ve zprávách. Bydleli jsme na venkově, měli jsme tam generátor a tak jsme se nedostávali k čerstvým zprávám. Ale v té době zaplavili doslova celý svět záběry ze Somálska. Hladomor, podvyživené děti, umírající prostě tam, kde právě byli. Viděli jsme to a společně jsme otevřeli knihu skutků a četli. Bůh nám kladl na srdce, že ještě stále jsou lidé, kteří nikdy neslyšeli o jménu Ježíš. Nám to připadalo nefér. Lidé, se kterými jsme momentálně pracovali, měli příležitost setkat se s evangeliem. Ale tam byli lidé, kteří tu šanci neměli. A tak jsme začali nesměle ťukat na dveře. Existuje nějaká cesta, abychom mohli přijít a naplnit ty mnohé lidské potřeby, které tam jsou? Co můžeme udělat, abychom pomohli? V květnu jsem jel na nějaké setkání do Keni a cestou jsem se vypravil do jednoho uprchlického tábora Somálců, který právě zřídili Spojené národy. Byl jsem zděšený, prostě zděšený. Ptal jsem se tamních Somálců, jestli znají mého přítele Ježíše Krista. Způsobil jsem velké pozdvižení. Bylo tam asi 10 000 lidí a já slyšel, jak se jako vlna šíří volání mého jména a jména Ježíš. Nakonec se ke mně vrátil jeden muslim a řekl mi, doktore Niku, vašeho přítele Ježíše neznáme, ale tady Mahmud se domnívá, že bydlí v tom táboře, co je o kus dál. Takže když projdete branou, dejte se doleva a až dojdete do dalšího tábora, ptejte se na Ježíše. Žíše. Možná ho tam najdete. A to je jedna z mých otázek, proč. Jsme v zemi, kam už stovky let chodí misionáři a tady ti Somálci si myslí, že Ježíš bydlí ve vedlejším uprchlickém táboře. Ano, to je moje proč. Po 2000 letech neslyšeli. V současnosti žijeme na Středním východě. Jak je možné, že po 2000 let máme přes 35 milionů lidí v severní Africe a na Středním východě, kteří nemají Bibli, žádné služebníky, žádný film Ježíš v jejich jazycích ani části Bible, nemají přístup, pokud víme, k dobré zvěsti o Kristu vůbec? Tahle otázka, proč mi nedá spát? Můžete nám povyprávět o prvním dni v Somálsku?
Ach, to nebylo dobré. Nebylo to dobré. Jsem vesnický kluk z Kentucky. Byl jsem zvyklý lovit zajíce a veverky a nějakou tu vysokou. Vyrůstal jsem a proháněl se na koních. Koně jsem prodal, abych mohl vystudovat. Můj bratr byl první v historii rodiny, kdo šel na vysokou. Já jsem druhý. Ale ti Somálci, se kterými jsem mluvil v Nairobi v Keni, se kterými jsem šel na čaj, to byli ti, co na tom byli lépe. Mohli si dovolit vyrazit na čaj. Řekli nám, že Červený kříž některé dny létá z nějakého opuštěného letiště. A tak mě Ruth dovezla o 5 nad ránem. Nebylo to často, co mě takto musela vést. A opravdu tam bylo letadlo a nakládalo vybavení. Přišel jsem k ním a ptám se, kam letíte? Odpověděli, že do Somálska. Potřebujete pomoc? Ptám se. A oni na to, vždycky potřebujeme pomoc. A já, můžu s vámi? Podívali se jeden na druhého a řekli, jasně, ale nevíme, jestli se zpátky dostaneš za týden, za 2 týdny nebo za měsíc či déle. Ale skutečně tě rádi naložíme, abys nám pomohl, jak budeš umět. Tak jsem šel k plotu a políbil jsem Ruth na rozloučenou. Nebyly mobilní telefony, rádiové spojení, prostě nic. A ona se za mne modlila. Já nastoupil do letadla a vrátil se za měsíc. A pak jsem vystoupil z letadla v Somalilandu. To je část země, která není uznaná Spojenými národy. Jde o původní britský Somaliland na severozápadě země, zatímco zbytek oblasti bylo italské Somálsko. Po přistání v Hargeise zjistíte, že tam je 700 tisíc lidí a přibližně 7 neporušených domů. Prošel jsem letištěm, pokud se to tak dá nazvat, ta otevřená budova, a před budovou jsem uviděl asi 3 metry rozlehlou hromadu vojenských raket, granátů, nábojů, zbraní, AK-47. U toho pospával jeden voják, strážný. Mohl jsem prostě sáhnout a vytáhnout, co bych chtěl. Procházím prostorem, kde bych měl dostat víza pro vstup do země, která vlastně neexistuje, a ptám se taxikáře v autě, které by rozjařilo i mrtvého velblouda, jestli je někde v okolí sirotčinec, o kterém jsem slyšel. Měli by ho vést nějací západané. Řekl, že o něm slyšel a že mě tam vezme. Během asi 40-minutové cesty ukazoval. Támhle bývala továrna firmy Pepsi Cola. Támhle jsme mývali nemocnici, školu, mešitu. Ovšem mluvil v minulém čase, protože dnes tam nebylo nic. Bylo zvykem najít asi 50 nášlapných min denně. Často tak, že na ně šláplo nějaké zvíře nebo dítě. Na místním tržišti nebylo prakticky žádné jídlo. Potkal jsem zdravotní sestru z Holandska nebo Německa, nevím přesně. V sirotčinci pracovali 2 Evropané a u nich jsem zůstal. Procházeli jsme místa, kde byly zahrabané miny, míjeli jsme rozbité, prázdné domy. Ze svého pobytu v sirotčinci se mi uchoval vjem, jako by všechno kolem bylo mrtvé. Kde měli lidé studny s ponornými čerpadly, tam přišli členové jiných klanů, ukradli čerpadla, generátory a studně zalili betonem nebo zasypali kamením. Jen aby nebylo možné ani spustit nádobu a nabrat vodu. Vracím se takhle 2. nebo 3. den k sirotčinci a najednou si všimnu na hromadě sutin asi 4 nebo 5letého dítěte. V rukách drží pozemní minu. Srdce se mi zastavilo. Všechno ve mně říkalo, utíkej, prostě utíkej pryč. Ale zároveň mi bylo jasné, že jestli teď uteču, nedokážu sám se sebou žít. A tak jsem se přikradl k dítěti zezadu, aby mě nevidělo, a nejrychleji, jak jsem dokázal, jsem mu přes rameno vyškubnul minu z ruky a zahodil co nejdál. Když jsem se výbušniny dotkl, uvědomil jsem si, že je mina prázdná, že dítě drží v ruce jen obal.
Jenže ten malý člověk mačkal tlačítko, jako by byl odhodlaný vyhodit sám sebe do povětří. Tak to byl Somaliland o něch dní. Co nebylo mrtvé, umíralo. Přišel jsem, abych se jich tam zeptal, co potřebujete. Ale nebylo tam nic, co by nepotřebovali. A já vůbec netušil, kde začít. Takže co jste zmohli během těch let, které jste vy a vaše rodina investovali? Co jste pro ně mohli udělat? Začali jsme z domova. Ruth mě vysílala tam a zase zpátky. Nebylo možné naše kluky vzít do té země. A tak jsme žili v Keni. Začali jsme volat o pomoc po celé Africe. Zháněli jsme lidi s lékařskými dovednostmi. Lidi schopné rozvíjet nějaké projekty. Během následujících 7 let jsme zapojili na 150 lidí, většinou Američany. V průběhu asi 9 měsíců jsme obstarávali jídlo pro 50 000 lidí denně. Měli jsme 5 i 6 mobilních klinik na severozápadě Keni, na 3 místech v Somálsku, Džibuti, někdy v Etiopii, ale tam to v té době bylo poněkud složitější. V oblastech, kde očkování dětí zahrnulo třeba 8% obyvatelstva, se toto číslo zvedlo na 84%. Zřídili jsme mnoho studní. Někdy jsme to dělali tak, že jsme vesničanům obstarali potraviny a oni mohli ručně vykopávat studně. My jsme zařídili betonové ohrazení studní a lidé měli celoroční přístup k pitné vodě. Co na tom všem bylo strašlivě těžké, byl fakt, že jsem třeba měl zajištění personální a finanční pro 5 vesnic a vedle bylo dalších 15 vesnic, které vymíraly. Byly dny, kdy naši lékaři a sestry už nebyli schopni vstát z postele a dát jednu jedinou další injekci. Ale myslím si, že Bůh byl velmi spokojený s tím, co jsme tam dělali. Jen ta moje pozměněná otázka, proč, moje zoufalství, zmatek. V Kentucky v církvi mě učili, křesťanem jsem se stal až v 18 letech, že když se budu pořádně snažit, hodně modlit, Bůh vyřeší každý problém. Zjistil jsem, že to není pravda. Jaká je tedy pravda o tom, zda Bůh vyřeší každý problém? Jakými cestami se ubíralo evangelium Ježíše Krista v Somalilandu? A jakou velkou osobní oběť museli přinést i Ripkenovi? Příběh nekončí. Speciální vydání programu Víra nespoutaná, svědectví pro následované církve s misionářskou dvojicí Nickem a Ruth Ripkenovými má pro vás připraveny ještě 2 díly. Přidejte se k nám příště a přijměte inspiraci, povzbuzení a možná posun ve svém náhledu. Ať už čelíte nepatrným potížím kvůli své víře v Ježíše Krista, anebo právě prožíváte konfrontaci s nenávistí toho zlého, jaké byl vystavený sám Boží syn, pozdvihněte svá srdce. Ježíš je silnější než ten, který je ve světě. Za produkční tým Transworld Rádia Česká republika, Transworld Rádia Europe a Rádia ERF se loučí Lída Hojková, Kateřina Hodecová a Daniel Zeman.